Chtěl bych povídat o čárových kódech a všem možném, co s tím souvisí. Ale příběh začnu něčím úplně jiným než čárkami na papíře. Začnu ho tímhletím obrázkem. Co si myslíte, že na tom obrázku je? Ještě bych ho měl taky nasdílet. Tak, obrázka. Co by to mohlo být? Tak, přijímám hypotézy. Máte někdy nějaký nápad? No to barevný rozložení, nebo ty různý barvy to tam indikují, že to bude něco, co bude rozpoznávat nějaký stroj, ale jako netuším, že by to mohlo být, že je to na nějaký budově. Ale... No, ta budova má kolečka. Ta budova je prosím nákladní železniční vagón. A to, na co koukáme, je systém, který se jmenuje Cartrack. Moment, prosím. A je to systém, který vznikl už v roce 1961 a má to na svědomí firma Boston and Main Railroad. A tehdy vymysleli, že by mohli automatizovat provoz železničních seřaďovacích nádraží, aby se výhybky přestavovaly automaticky při tvorbě vlaku. A za tímhletím účelem na bok každého nákladního vozu přidělali nějakou kombinaci takovýchhle reflexních proužků. Ty proužky můžou být červené, černé, modré nebo kostičkované. A měli pak na seřadišti nějaké zařízení, které mělo barevné senzory nad sebou a snažilo se snímáním těch barevných proužků dekodovat, jaký vagón to je, spočítat podle nějaké databáze vlaků, do kterého vlaku by se ten vagón měl zařadit a pak to podle toho automaticky přehazovalo výhybky, aby se tam ten vagón opravdu dostal. Na svou dobu to byl velmi revoluční systém, ale vlastně si nikdy naplno nepoužíval, protože se ukázalo, že je to strašně nespolehlivé. Hlavní problém byl v tom, že ty nákladní vagóny byly většině špinavé, takže čtení těch proužků mělo velice vysokou chybovost a pořád bylo potřeba ručně zasahovat. Takže to vlastně moc času neušetřilo. Takže ten problém Ten systém byl časem opuštěn, ale zasedlo to semínko inspirace, kterého se asi tak za 10 let chytilo několik dalších firem. Jeden systém, a k tomu bohužel nemám obrázek, v roce 1969 firma General Motors zavedla na podobném systému založený způsob označování položek ve skladu. Ale mnohem zajímavější je systém, který vymysleli v roce 1973 u IBM, a to je systém, který se jmenuje UPC, což znamená Universal Product Code. A tehdy se snažili vymyslet systém pro označování zboží, který by pomohl jednak při dělání inventury ve skladu a jednak hlavně při automatizaci pokladen v supermarketech. Amerika je prvovlastní supermarketů a už takhle dávno, vlastně ještě dávně, jim to byl projekt, který se předtím už táhl asi 10 let, tak se snažili supermarket co nejvíc efektivnit. A přišli s něčím, co vlastně skoro známe. Ukážu současnou podobu, jenom ty barvičky. Barvičky prosím ignorujte, ty použijeme za chvíli, až se budeme bavit o tom, co ty jednotlivé části kódu znamenají. Ale
vlastně drobným rozšířením toho kódu UPC vznikl kód, který se jmenuje EAM, přesně řečeno EAM 13. EAM znamená European Article Numbering. A EAN je přesně ten typ čárových kódů, který se dneska najde na skoro všem zboží. UPC se od toho EAN-ka lišilo tím, že mělo jenom 12 cifer a právě, že zatímco pro severoamerickou produkci to stačilo, tak pro označení všeho zboží na světě se ukázalo, že 12 cifer je málo, takže to bylo později rozšířené na 13-ciferný kód, což je právě ten kód EAM 13. A teď, když se bavíme o EAM kódech, můžeme zabrousit ke dvěma různým typům otázek. Když se na ten kód podíváte, tak jsou v něm nějaké proužky a nějaká číslíčka. Proužky nesou stejnou informaci jako číslíčka. Já hlavně koukám, že mám špatné pozadí, takže tam není vidět jeden černý proužek. Tak moment, já to napravím. Tady to máme s trochu lepším pozadím. Ta číslice, která předtím nebyla vidět, byla ta trojka vepředu. Což je mimochodem přesně ta číslice, kterou ten původní UPC kód neměl. Takže máme tam číslice, máme tam proužky a proužky nesou stejnou informaci jako číslice. Tak, jedna otázka, kterou si chcem zodpovědět, je, jakým způsobem jsou do těch proužků zakódované číslice. A druhá otázka pak přirozeně, co vlastně ty číslice znamenají. Tak já začnu tou první, protože mi přijde jako zajímavější. Tak předně, když se na ten kód podíváte, tak zjistíte, že je tvořený z nějak širokých proužků a nějak širokých mezer mezi nimi. Všechno to jsou násobky nějaké základní jednotky, které se někdy říká modul kódu, kódová jednotka, a já ji budu značit U, jako unit. Takže, jak vypadá EAM? EAM 13. Tak máme proužky a mezery, které mají šířky 1 až 4, moment. Které mají šířky 1 až 4 U. Takže nikdy v tom kódu nejsou víc než 4 jednotky stejné barvy za sebou. A vlastně proužky a mezery hrají úplně stejnou roli, liší se jenom barvou. Proč nemáme nikdy víc stejné barvy, k tomu dojdeme? Díky tomu se ten kód dá rozumně rozpoznávat. Když se na ten kód podíváte celkově, tak v něm jsou tři ty věci, které jsou podbarvené žlutě, což jsou synchronizační značky. A synchronizační značka vždycky vypadá tak, že to je proužek, mezera, proužek, šířky 1U, s tím, že když to je ta prostřední synchronizační značka, tak kolem sebe má ještě mezer, to má na každé straně ještě mezeru, šířky 1U. Tak, další věci, které tam najdeme. Dvě šestice číslic a každá číslice je široká 7U a obsahuje nějaké proužky, nějaké mezery. Za chvíli rozebereme. To je vlastně všechno. Takže teď bychom se chtěli podívat na to, jakým způsobem jsou kódované číslice do proužku. A na to máme chytré tabulky. Zatím se koukejme jenom na tabulky L a R,
ty se používaly už v tom původním UPC a UPC fungovalo tak, že levá šestice číslic se kódovala podle tabulky L, pravá šestice podle tabulky R. Tady vidíme, že EAM13 ještě přidává nějak tabulku G, to zavedeme za chvíli. A teď, jaké vlastnosti mají ty tabulky L a R? Tak. Tabulka L vypadá tak, že je to, uvádí to pro každé z těch sedmi úček, tvořících tu číslici, co je bílá a co je černá. Takže když se třeba podíváme na jedničku v L-ku, tak ta začíná bílou, pak je černá. Takže z toho plyne, že bílá v tabulce jsou nuly, černá jsou jedničky. A všechny číslice v tabulce L mají několik společných vlastností. Za prvé začínají nulou a končí jedničkou, čili začínají bílým účkem, končí černým účkem. A mají lichý počet jedniček. A také pořád splňují to, že nikde nejsou víc než čtyři jednotky stejné barvy. A jelikož ta číslice vždycky začíná nulou a končí jedničkou, tak se nám nemůže stát, že by na rozhraní dvou číslic se potkalo příliš mnoho jednotek stejné barvy. Takže L-ko začíná nulou, končí jedničkou, má lichý počet jedniček. Naproti tomu R-ko vypadá tak, že začíná jedničkou, končí nulou a má sudý počet jedniček. Takže a zase platí, že nikde nejsou víc než čtyři nuly nebo čtyři jedničky za sebou, ani když slepím dvě R-kové číslice za sebe. Když se na ty tabulky podíváte, napadá vás nějaká souvislost mezi tabulkou L a tabulkou R? No, mě k tomu napadlo jenom, že mají prohozený to, čím začínají a končí kvůli té mezeře, že jakoby ta tabulka R přistupuje k té mezeře uprostřed zleva, to znamená, že má na konci jedničku a ta tabulka R k ní přistupuje zleva, proto má na začátku. Proč to má tyhle vlastnosti, to se vysvětlí za chvíli. Ale chtěl jsem se zeptat, jestli vidíte nějakou třeba symetrii mezi L-kem a R-kem. No tak ta tabulka vlastně L a R, vlastně, že mají přehozené ty nuly a jedničky navzájem mezi sebou. Přesně tak. L-ko a R-ko jsou si navzájem doplňky. Jsou to inverzní tabulky. Takže jakmile vymyslíme, jak má vypadat L-ko, tak hned je tím jednoznačně určené R-ko. A teď, proč to má tyhle ty vlastnosti? Tak první šikovná vlastnost je, že ten kód je takzvaně samosynchronizující se. Že když jak se tyhle ty kódy čtou? Úplně původní čtečky na EAN kódy nebo na ty UPC kódy vypadaly tak, že to vlastně byla to byla tuška, protože to vypadalo jako tuška, drželo se to v ruce jako tuška, jenom místo tuhy to mělo nějakou fotodiodu nebo něco takového. A když jste přejeli přes ten kód, tak to po nějaké přímce, která protěla ten kód, hlásilo hodně světla, málo světla, hodně světla, málo světla. Čili dostali jste pod nějakým úhlem protěté ty proužky, čili nějaká, jako podobně jako jsou kuželosečky, tak tohle byla UPC kódosečka. A teďko ty délky těch intervalů jsou vlastně nějak přeškálované šířky proužků. To, jak jsou přeškálované, je dáno jednak úhlem, pod kterým to skenujete, a jednak rychlostí, jakou tu tuškou přejedete. Takže potřebujete, aby ten kód byl takzvaně samosynchronizující. Tím myslím, že i když neznáte rychlost čtení, tak
tak byste měli být schopni rozpoznat, které proužky jsou jak tlusté. A na to se hodí jednak tam mít ty synchronizační proužky. A to hned několikrát, abyste byli schopni zkompenzovat to, že ten skladník nebo pokladní, který přesto jede tou tuškou, trošičku mění rychlost. Neudrží celou dobu konstantní rychlost skenování. A to vám pomůže si skalibrovat, co je jednotka. A jelikož máte jenom několik málo možných tlouštěk proužků, totiž 1 až 4, tak rozpoznáte, který proužek je jak široký. Že kdybyste to neomezovali, tak třeba proužek délky 10, šířky 10 od proužku šířky 11 nepoznáte, respektive na to, abyste je rozlišili, musíte mít chybu v určení šířky toho proužku menší než 10%. Toho už se s tou ruční vsečkou nedá moc dobře dosáhnout. Když máme těch možných šířek jenom maličko, tak je jasně rozlišíme. Tak to je důvod k tomu, proč nemáme někdy hodně stejných barviček za sebou. Další šikovná vlastnost je, že když přes ten kód přejedete zleva doprava nebo zprava doleva, tak obojí se dá jednoznačně dekódovat. Jo, tady se hodí ta vlastnost, že jo, teď jako máte dvě vlastnosti, podle kterých byste to mohli určit. První vlastnost je, že kdybyste jeli zleva doprava, tak za synchronizačními proužky je určitě bílá, protože L-ková tabulka vždycky začíná bílou. Když jedete zprava, tak je to tak taky, že? Protože to R-ko potkáváte zrcadlově. Takže podle tohohle se to určit nedá. Ale podle toho se mimochodem dá určit jiná věc. Konkrétně, jestli ten kód snímáte pozitivně nebo negativně. Když vám někdo prohodí černou a bílou, jo, to se může stát, když máte divné osvětlení a kód vytištěný na nějakém divném plastovém obalovém materiálu, tak se vám může stát, že těm dvěma barvám vyjde odrazivost opačně, než by měla, a kód sejmete inverzně. Ale to ta čtečka pozná. Právě proto, že za synchronizačními proužky je vždycky bílá, ať skenujete z kteréhokoliv směru. A to, co vám pomůže poznat směr, je, tak přijdete na to, když zpátky ukážu ty vlastnosti tabulek. Ten počet jedniček? No, počet jedniček, přesně. Přesně tak. Jo, poznáte, jestli jste narazili na sudý počet jedniček nebo lichý počet jedniček. A s tím je jasně identifikované, jestli je to L-ko nebo R-ko, ať už to čtete zleva doprava nebo zprava doleva. Tak. Takže teď vidíme, že tabulky L a R jsou postavené tak, aby ten kód byl samosynchronizující, uměl čtení popředu i pospátku a uměl i čtení v inverzních barvách. Takže to byl UPC kód. Nicméně EAN-ko má číslici navíc. A je to... EAN-ko je krásný příklad standardu, který se snaží být velmi fikaně zpětně kompatibilní s něčím předchozím. Konkrétně tvůrci EAN-ka vymýšleli, že každý UPC kód by měl být korektním EAN kódem. Tak, že si domyslíte, že ta 13. číslice, ta úplně první je 0. A pak ty ostatní EAN kódy by měly mít to zakódování jak modifikované, aby se tam dostala ještě ta číslice navíc. A to je udělané tak, že dodefinovali ještě tabulku G. To je ta modrá tabulka. S tím, že nalevo se používá buď každá číslice v levé půlce kódu, je kódovaná buď L-kem nebo G-čkem. A
to, na které pozici jste použili L-kovou tabulku a na které G-čkovou, kóduje tu 13. číslici. Čili v našem případě jsme první dvě číslice kódovali podle L-ka, další tři podle G-čka, další podle L-ka, takže tam je LLGGGL a LLGGGL odpovídá tomu, že 13. číslice je trojka. Respektive 13. tři, ta úplně první. Tak. A sledujte, jak vypadá tabulka G. Tabulka G je zase zkonstruovaná šalamounsky. Vypadá tak, že má, že zase začíná nulou a končí jedničkou. A teda já rovnou řeknu, jak je vyrobená. Géčko je prosím R-ko pospátku. Všimněte si, že třeba R-ková nula je 1110010 a Géčková nula pospátku je to tež 1110010. Čili tahle tabulka má na začátku nulu, na konci jedničku a má sudý počet jedniček. Teď. Jak to jde dohromady s tím, co jsme chtěli, aby ten kód splňoval? Tak samosynchronizující pořád je, protože pořád nemáme nikde mnoho stejných barviček za sebou, mnoho stejných proužků. Pak to, jestli je odolnost vůči z invertování, to pořád má, protože pořád platí, že všechny číslice v levé půlce začínají nulou a končí jedničkou. Ale může se zdát, že jsme rozbili tu vlastnost, že poznáme, jestli se čte popředu nebo pospátku, protože najednou můžeme i v levé půlce mít kódy, které mají sudý počet jedniček. Proč se to tím ve skutečnosti nerozbije? Protože se budou pořád v levé půlce vyskytovat ty s tím lichým počtem? Protože to kódování první cifry je postavené tak, že nikdy nejsou nalevo jenom Gčka. Vždycky tam je aspoň jedno Lko. Takže když čtete popředu, tak v první půlce kódu je určitě aspoň jedna číslice zakódovaná lichým počtem jedniček. Kdežto v druhé půlce kódu jsou vždycky jenom sudé. Takže se to pořád pozná. Takže tohle to je konstrukce EAN 13. A teď teda, co uvnitř toho kódu je? Tak jo, lidé tam ukládají ledacos. Například, pokud jste řešili KSPčko, tak když odevzdáte řešení, tak my na něj automaticky přidáme nějaký čárový kód, který se třeba pak, když to řešení opravujeme na papíře, tak se vytiskne i s tím čárovým kódem. A když se pak opravené řešení skenuje, tak se automaticky podle toho kódu přiřadí k vám a ke správnému číslu úlohy. A tam je to také EAN kód, jenom obsahuje, jenom ty číslice znamenají úplně jiné věci, než ty EAN kódy na zboží. A to, co je v těch EAN kódech na zboží, je něco, čemu se říká, ono to postupně vystřídalo několik názvů, jak se to postupně zobecňovalo. A každopádně obsah je něco, čemu se dneska říká GTIN 13, přičemž zkrátka znamená Global Trade Item Number. Čili číslo mezinárodní obchodní položky, celosvětové obchodní položky. A jak ta věc vypadá uvnitř? Tak když si představíme nějaké to GTIN, takže ono má 13 číslic, přičemž poslední číslice je vždycky kontrolní číslice. Zase kód je postavený tak,
aby když se z nějakého důvodu přečte špatně, ono se to náhodou může stát, jo, třeba prostě je na daném místě ta krabička odbláta nebo něco takového, tak aby se s nějakou pravděpodobností detekovala chyba při čtení, tak tam je navíc kontrolní číslice, to je ta úplně vpravo. A kontrolní číslice je spočítaná tak, že ty jednotlivé že berete první číslici plus třikrát druhou číslici plus třetí číslici plus třikrát čtvrtou číslici a tak dál. Čili sčítáte číslice až na to, že každou druhou násobíte třema a tohle to má být dělitelné deseti. Je modulo deseti má být nula. Čili kontrolní číslici dopočítáte tak, aby tohle platilo. Jo, když jste to spočítali pro prvních 12 číslic, tak je jednoznačně určeno, jak doplnit 13, aby to vyšlo dělitelné deseti. Takhle vypadá kontrolní číslice. A teď teda, co je v tom GTIN 13 dalšího? Tak začíná to nějakým prefixem jako předponou, která kóduje stát. Například 859 je Česká republika. Pozor, ty kódy států mají různé počty cifer. Malé státy mají typicky delší kódy, například Spojené státy americké a Kanada mají nulu. Což odpovídá tomu, že vlastně ty kódy, které začínají nulou, jsou UPC kódy. Takže je to zase zpětně kompatibilní s tím severoamerickým UPC. A každý stát má nějakou agenturu, která přiděluje kódy výrobcům. Takže další skupina číslic je jako výrobce. Ale 2D. Ano. Promiň, že ti do toho skáču. Znamená to, že teda ostatní ty státy nesmí používat kódy států, co začínají nulou? No ano, žádný jiný kód státu nezačíná nulou. Jo, tím pádem USA a Kanada, tak tím, že první číslo mají nulu, tak berou nějakou, co to je? Desetinu celého prostoru. To je desetina kódu pryč. Ano, ano. Jo, dobře. Tak zas. Mají to za odměnu, že to vymysleli. Jo, vlastně můžete se na to koukat tak, že to kódování je popsané nějakým stromem, kde na první úrovni se rozhodujete podle první číslice a buď to se dozvíte už nějaký konkrétní význam, to je pro nulu, nebo se dozvíte, že pokračovat dál. Takže třeba pro osmičku se dozvíte, že pokračovat dál a větvíte se zase podle druhé číslice. Tam byste se pro pětku dozvěděli, že pokračovat zase dál, tak by tam bylo další patro stromečku a pro devítku byste měli, že už je už konec a dekódováno na Českou republiku. Tak. A stejným způsobem se kóduje výrobce. Jo. Číslo výrobce přiděluje ta státní agentura a zase různé kódy výrobců mohou mít různou délku. Takže typicky, jo, a tady asi, jo, ať se to vysvětlí, tak rovnou řeknu, že zbytek toho kódu, až po kontrolní číslici, je výrobek. Číslo výrobku v rámci výrobce a to už se výrobce přiděluje sám. Takže zase chcete udělat něco takového, jako výrobcům, které vyrábí hodně různých druhů zboží, tak přidělovat krátké kódy, aby zbyl víc číslic na číslo výrobku. Naopak malá firmička, která vyrábí několik druhů zboží, tak může mít dlouhé číslo, takže takových firmiček můžeme mít ve státě ohromné množství a mají jenom několik číslic na kód výrobku. Tak. Jak to funguje v realitě? Existuje třeba nějaký výrobce, který má na výrobek jenom dvě číslice? Třeba? Nevím. Tohle bohužel
Neumím sehnat kompletní katalog výrobců. Zatím jsem na žádného takového nenarazil, myslím, že jsem vždycky viděl aspoň 3 číslice. Mimochodem, ten kód státu nemusí být tak úplně stát, může to být i něco speciálního. Existují nějaké speciální prefixy. Konkrétně 977 je prefix pro ISBN. To jsou kódy knížek. Jo. ISBN byl původně systém zavedený nějakou unií vydavatelů knih, který přiděloval knížkám deseticiferná čísla. A později se přišlo na to, že by vlastně bylo praktické, kdyby knížky měly i čárové kódy. Tak se vymyslelo, že když se před ISBN předhodí prefix 977 a přepočítá se kontrolní číslice, ISBN taky končilo kontrolní číslicí, respektive na posledním místě byla buď číslice nebo velké X. Protože to popisovalo dělitelnost 11, takže tam potřebovali nadspat i zbytek 10. Tak jako správní knihovníci zapsali 10 římskými číslicemi jako X. Ale samozřejmě tohle se v EAN udělat nedá. Takže ISBN se kóduje, takže useknete poslední číslici, tu kontrolní, přilepíte před to prefix 977 a pak přidáte nakonec kontrolní číslici spočítanou podle GTIN. Mimochodem, dneska už ty desetimístné kódy pro knížky dochází, takže byl přidělen další prefix 978 pro ISBN. A dneska už ISBN potkáte výhradně v podobě, které se říká ISBN 13, což je to ISBN kódované do GTIN 13. A potkávají se jak prefix 977, tak 978. Říkám to špatně. Prefixy jsou 978 a 979. 977 je to již něco jiného. 977 je ISSN, což je podobný systém pro časopisy. Tak. Mimochodem, další, co existuje, je prefix 99. 99 jsou slevové kupóny. Občas některé supermarkety třeba měly nějakou reklamní akci, ve které... Janku, hlásíš se? Já jsem teďka přihlásil, kde se tohle dá najít? Co, ty prefixy? No, ty prefixy. Existuje o celý systém GTIN a související standardy se stará organizace, která se v průběhu let přejmenovávala všelijak. Posledních si 10 let se jmenuje GS1. A ta organizace má jednak celosvětový web. Jednak ta organizace má pobočky v jednotlivých státech, které se starají o to přidělování kódů výrobců. A speciálně česká pobočka GS1 má... Aha, koukám, že web přestěhovali, původně to bylo gs1.cz, dneska to přesměrovává na gs1.cz.org. A najdete tam odkaz na standardy, kde jsou i tyhle standardní prefixy. A mimochodem, také tam mají vyhledávač kódu. Vyhledávání podle GTIN. Nenajde to výrobek, ale typicky to je schopné najít výrobce. Tak já tady mám nějakou čokoládu, čoketenku, na které je nějaký kód, tak ho tam zkusím naklepat, schválně, co se dozvíme. 4000, 415, 040, 109. Jestli mě paměť neklame, tak 40 nebo 400 je Německo. Nalezeno záznamu. Tak tady GCP je prefix firmy, tak tady vidíme, že to je nějaká firma
Ludvík Čokoláda GmbH, což by tak odpovídalo. Ale vyhledávání výrobků to neumí. Takže sem se dá chodit na standardy. Tak. Díky. Slevové kupóny si prostě vypadají tak, že to jsou reklamní letáky, na kterých je čárový kód, když předložíte u pokladny neskenujou ho, tak dostanete slevu. Tak tohle to má speciální namespace a každý supermarket se může přidělovat po svém. Takže s trochu drzostí si můžete tisknout vlastní slevové kupóny, když uhodnete, jak to jejich kódování funguje. Tak. Další zajímavý prefix je dvojka. Dvojka je něco, co je ve standardu nazvané restricted distribution, což je zboží s omezeným oběhem. A typicky to třeba bývá privátní značka příslušného prodejce, který si prostě přiděluje svoje vlastní kódy, a jelikož je to zboží, které se neprodává nikde jinde, tak může předělovat z tohoto lokálního prostoru. Jo, to je vlastně čárokódová obdoba privátních IP adres. Takové ty adresy typu 10 něco, něco, něco. Ty taky můžete používat libovolně, pokud ty pakety nevypouštíte do světa. A tak to jsou takové typické speciální prefixy. Ještě doplním, že existuje, ale to nepotkáte v AN kódech, to potkáte jinde a časem narazíme na to, kde. Existuje vedle GTIN 13 taky GTIN 14. To má navíc jednu číslici, což je něco, čemu se říká packaging level. Totiž. To rozlišuje, jestli ten kód je přidělený čokoládě, nebo krabici čokolád, nebo velké krabici, v které jsou malé krabice čokolád, nebo lodnímu kontejneru, v kterém jsou velké krabice, v kterých jsou malé krabice, v kterých jsou čokolády a tak dále. Prostě u každého druhu zboží je možno definovat víc packaging levelů a ty jsou rozlišené číslicí navíc. Takže to se hodí vědět, když člověk potřebuje nakupovat čokoládu po kontejnerech. Tak. A ještě dvě drobnosti k EAN. Tohleto je také EAN, ale není to EAN 13, je to EAN 8. Což je minimalizovaná verze, která se používá na druhy zboží, které jsou příliš malé na to, aby se tam vešla celá EN 13. Najdete to třeba na lízátkách. A funguje to úplně stejně, ale má to jenom 4 a 4 číslice. S tím, že EAN 8 má svoje vlastní kódy výrobců, svoje vlastní kódy výrobků a nejsem si jistý, jestli má hierarchické přidělování po státech, nebo jestli je to centrální. Tam nevím. A poslední věc, která je taková možná vtipná, možná smutná, existuje po světě rozšířená konspirace, že čárové kódy jsou nástroj ďáblův, protože se z nich dá vyčíst číslo 666. Totiž někdo si všiml, že tam jsou ty synchronizační proužky, a že synchronizační proužky a že podobný pattern může mít šestka. Konkrétně v tabulce G nebo R proužek, mezera proužek je šestka, ale právě, že ty synchronizační proužky se nikdy jako šestka přečíst nedají, protože na to, aby to byla opravdu šestka, tak kolem toho musí být ještě spousta bíle. A ta tam není. Ale je na tom krásně vidět, všem jsou lidi schopni vidět konspiraci. Tak. No. A teď už se přesuneme k nějakému. Nebo máte nějaké otázky k EAN-kům?
Vlastně bych se rád zeptal, dá se nějak vysvětlit, proč, když se počítá ta suma, jestli je to dělitelný deseti, proč je dobrý to násobit trojkou, každou sudou cifru? Jestli se dobře pamatuju, tak úmysl byl, aby prohození dvou sousedních číslic změnilo kontrolní číslici. Že jo? To nehrozí při strojovém snímání, ale hrozí to, když to číslo někdo přepisuje ručně na klávesnici. Tak kdyby to byl jenom součet, tak ten proti tomu není robustní. Když tam takhle na střídačku dám váhy 1, 3, 1, 3, tak se prohození číslic obě vždycky projeví. Jo, díky. Tak jo, další otázky. No, jestli ne, tak se podíváme na tuhle tu věc. Viděli jste někdy nějaký takovýhle kód? Zkuste zavzpomínat, jestli vám to je povědomé. Nikdo? No, nevadí. Tyhle kódy jsou čas od času k vidění na balících. Spousta světových přepravních společností používá jako informaci o balících a jejich obsahu právě kód tohoto typu. Pořád ještě je to kód, který patří do rodiny takzvaných lineárních kódů, čili kódů, které mají v podstatě jednorozměrnou strukturu. A tomuhle tomu kódu se říká code 128. A vyznačuje se zejména tím, že v jeho konstrukci nikdy žádná 128 není. Proč se v názvu vzalo číslo 128, vůbec netuším. Ale pojďme si popsat, jak ta věc funguje. Každopádně už je to kód s vyšší hustotou informací, do kterého se dají kódovat i jiné věci než číslice. Takže tady třeba tenhle ten řetězec, co je napsaný pod kódem, to F559 a tak dál 2X, to je přesně to, co je v těch proužkách. Tak. A zase, když se podíváme na nějakou anatomii toho kódu, tak začíná něčím, čemu se říká tichá zóna, quiet zone, což je oblast před začátkem kódu a za koncem kódu, kde nesmí být nic jiného. Tam musí být bílá barva, aby se ten kód při čtení jednoznačně oddělil od okolní grafiky. Pak tam je nějaká startovací značka. Pak tam je datová oblast, což jsou symboly ze 103 znakové abecedy, které jsou nějak kódované do proužků. Konkrétně každý ten symbol té 103 znakové abecedy má 11 úček a uvnitř toho jsou vždycky 3 proužky a 3 mezery. Takže takovýchhle 11 účkových skupin tam jeli povolně mnoho. Každá znamená jeden znak nějaké 103 znakové abecedy. K tomu ještě dojdem, jak vypadá. A na konci je checksum, kontrolní součet. Ten se počítá tentokrát modulo 103, čili sečtou se všechny znaky a pak se spočítá zbytek podělení 103. A to se vlastně zakóduje jako další symbol abecedy. Konečně na konci je nějaká ukončovací značka a zase tichá zóna, klidná zóna.
A celé je to zkonstruované tak, že zase nikde nejsou víc než 4 proužky stejné barvičky za sebou a zastavovací značka, ten stop, se vyznačuje tím, že stop pospátku je nekorektní. Čili, když vezmete zrcadlovou podobu ukončovací značky, čili to, co byste dostali, kdybyste ten kód skenovali pospátku, tak to není korektní znak abecedy. Takže podle toho poznáte, že skenujete pospátku. Tak. A teď, jak to je s tou abecedou? Jinu poměrně komplikovaně. Ty abecedy jsou totiž 3. Existují 3 různé tabulky, které definují těm značkám významy. Těm tabulkám se říká A, B a C. A můžeme se na ně podívat. Tohle je tabulka tabulek. Tady vidíme v pravé části ty kombinace černých a bílých lůček. A teďko, tady máme definované významy v tabulce A, významy v tabulce B, významy v tabulce C. Teď, tabulka A obsahuje tabulka A je část ASCII tabulky, čili takové té běžné tabulky, podle které počítač číslí anglickou abecedu. Ale všimněte si, že tam nejsou malá písmenka, za to však tam je spousta divných symbolů, což jsou řídící znaky. Že ASCII definuje na kódech 0 až 31 různé řídící znaky. Běžně se z nich používají něco jako 2 až 3, že je tam znak nového řádku, je tam tabulátor, třeba je tam znak bell na zazvonění zvonečku dálnopisu nebo cinknutí terminálu, ale historicky se ty další řídící znaky používaly pro všechno možné. Takže tabulka A je část ASCII plus řídící znaky. Tabulka B vypadá tak, že v ní jsou všechny tištitelné znaky z ASCII, čili najdete tam i všechna malá písmenka a nejsou tam řídící znaky. Tak si to sem pojďme napsat. Takže B je tištitelná část ASCII. A Cčko se používá na kódování čísel, protože významy v Cčku, významy symbolů v Cčku, jsou vždycky dvojice desítkových cifer. Že to se vejde, protože máme 103 různých symbolů, tak 100 z nich můžeme využít jako dvojčíslí. No jo, ale jak se vybere, která tabulka se použije? Za prvé, startovací symboly existují 3 různé. Existuje Ačkový, Bčkový a Cčkový start. Čímž si zvolíte, s kterou tabulkou se začne. Ale v průběhu to můžete měnit. Existuje shift. Shift je v Ačku a Bčku. A když provedete shift Ačku, to je zase symbol, tak to znamená, příští symbol se dekoduje podle tabulky B. A naopak, pokud použijete shift v Bčku, tak příští symbol je podle Ačka. Čili kdybyste třeba psali Bčkem, ale potřebovali přejít na nový řádek, čili zakódovat řídící znak přechod na nový řádek, tak si shiftem na jeden symbol přepnete do Ačka, a ten znak nového řádku zakódujete Ačkem. A pak existují switche a těmi se přejde
těmi se přejde do nějaké jiné tabulky trvale, respektive do dalšího switche. Když se na ty tabulky podíváme, tak někde ke konci, tady vidíme, že teda 103, 104, 105, tak on je ve skutečnosti 105, protože ty tři starty se počítají jako jeden symbol. A takhle, špatně, že standardní symboly jsou očíslované 0 až 102, takže jich je 103. A pak jsou ještě tři starty, které už se nikde jinde ve zprávě nesmí vyskytnout. Ale najdete tady, že v Ačku, v Bčku najdete shift, a pak tedy najdete ty symboly, které se jmenují code, code A, code B, code C, a to jsou ty switche. A pak tady ještě najdete věci, které se jmenují FNC1 až FNC4. To jsou speciální funkce. Tak k čemu takovéhle věci slouží? FNC1, 2, 3, 4. A já to vezmu na přeskáčku. FNC2 je něco, čemu se říká append. To se používá, pokud máte tak dlouhou zprávu, že se celá nevejde do jednoho kódu, třeba protože už máte moc malou krabičku. Takže to chcete udělat několik řádkové, dát několik od sebe, tak pak všechny kódy, kromě posledního, zakončíte FNC2, a tím čtečce říkáte, ještě přijde pokračování. FNC4 je nějaká další znaková sada, konkrétně sada Latin 1, což je rozšířené ASCII oznaky západoevropských abecet. To jsem nikdy v životě nepotkal. Teda jako Latin 1 jsem potkal, ale její použití v tomhle kódu jsem nepotkal. FNC3 je programování čtečky. Protože tohle to vznikalo v dobách, kdy ještě čtečka nebyla připojena k počítači obousměrně. Takže jste nemohli čtečce z počítače posílat příkazy. Místo toho se čtečka programovala tak, když jste potřebovali přenastavovat parametry čtečky, že v manuálu od čtečky byly vytištěné speciální čárové kódy, které jste skenovali a tím jste přenastavovali čtečku. A tyhle ty kódy začínaly FNC3. Samozřejmě dříve nebo později určitě přišel někdo dostatečně škodolibý, aby na nějaké krabici přelepil nálepku programovacím kódem, aby se na tom všichni přeprogramovali čtečku. A FNC1 je speciální věc. FNC1 je přepínač, který definuje semantiku, definuje význam. Jo, tak, jak jsme zatím definovali kód 128, tak je to prostě nějaký obecný mechanismus, kterým se dají zakódovat do proužků řetězce. A nikdo neurčuje, jaký je význam toho řetězce. Můžete klidně do řetězce kódovat oslavnou báseň na hroší bohy, nebo tahák na češtinu, nebo programy v Pythonu, co chcete. SPZky out. Ale pokud začnete FNC1, tak zatím následuje něco, co určuje význam těch dalších údajů. Za FNC1 následuje něco, čemu se říká GS1 Application ID. Což je nějaký identifikátor prostoru jmen nebo prostoru identifikátorů, ve kterém se odehrává pokračování toho kódu. Nebudu uvádět kompletní slovník těchto application IDs. Jsou jich něco jako velké desítky nebo malé stovky. Ale jen tak, abyste měli představu, co to třeba může být. Tak. 0.1 říká, že to, co následuje, je GTIN 14. Čili kdybyste lepili tyhle kódy na balíky a chtěli byste říct, co v tom balíku je za zboží, tak můžete použít application ID 0.1 a následuje kód zboží, včetně
packaging levelu. Mimochodem 0.0 je jiný mezinárodní standard, to je shipping container code. Kontejnery, které se používají v lodní dopravě, mají mezinárodní jednoznačná IDčka a ta se dají taky kódovat do těchhletěch. Ta mají vlastní application ID. Pak třeba 11 je datum výroby. Kódované jako dvojčíslí roku, dvojčíslí měsíce, dvojčíslí dne. Tady zjevně o roce 2000 ještě neslyšeli. 13 třeba je datum balení. 17 je datum spotřeby. Takové to klasické spotřebujte do expirace. 21 třeba je sériové číslo. Mimochodem, tady je vidět, že zatímco ty předchozí application IDčka měla určeno, že následuje pevný počet číslic, tak sériové číslo musí být libovolně dlouhé a pokračuje buď do konce kódu, nebo do dalšího FNC 1, které určí další application ID. 30 je počet kusů. Zase proměnlivý počet číslic. Pak tam jsou rozměry. Třeba 310 je netohmotnost. Je hmotnost bez obalu. 311 je délka. 312 je šířka. A tak dál. Přičemž tohle to je v jednotkách SI. 3,2 něco je to též v imperiálních jednotkách, v takových amerických stopách, uncích a tak a tak. A tam je docela zajímavý, jak se to kóduje. To se kóduje jako floating point, čili zvlášť platné číslice a zvlášť informace o tom, kde mezi nimi je desetinná tečka. Takže je to jedna číslice exponentu, čili ta pozice desetinné tečky a 6 číslic mantisy, čili ty platné číslice. Čili můžete pomocí toho popsat třeba, a je to v základních jednotkách SI. Takže pokud exponent nastavíte na 3, čili bude přesně uprostřed, tak tím jste a bude to hmotnost, tak s tím právě máte hmotnost od 0 až po tunu s přesností na gram. Ale kdybyste chtěli počítat tunáž, když budete říkat, jak těžké jsou ty kontejnery, tak tam si třeba posunete desetinnou tečku jinam. A tak dál, dodám už jenom to, že 91 až 99 jsou zase interní hodnoty určené prostě tím, kdo ty kódy zpracovává. Podobně jako třeba ta 2 u GTIN. A pojďme se podívat na příklad. Tohle je kód z nějaké krabice, teda respektive je to ukázka z nějakého softwaru na generování kódu na krabice. A když se to tiskne pro lidi, tak do závorek se uvádí application IDs. Takže v tom kódu uvnitř by bylo něco start, FNC 1, pak 0.1, pak tohleto, pak zase FNC 1, 3.1.0.3, tohleto a tak dál. No a 0.1 víme, že je GTIN 14, takže tady je 3, 6, 9, 12, 13, 14. Tady je kód typu zboží a pak tam je 3.1.0.3, tak 3.1.0 je netohmotnost, 3 je exponent, takže desetinná tečka patří do prostředka, takže je to 0,00,123 kg. Takže je to 123 gramů něčeho. A zase můžou tam být zakódované mnohem složitější věci. Pokud jste zvědaví, případně pokud vám přijde záhadný balíček a budete chtít dekódovat, co v něm vlastně je, tak zase na webu GS1 se dá stáhnout standard
a v něm je několik stovek stránek popisu všech application IDs. Tak. Takže to byl takový už pokročilejší jednorozměrný čárový kód. Ukážu ještě jednu jednorozměrnou věc. Teda, ono se někdy říká, že je 1,5rozměrná. To je totiž takový skoro dvojrozměrný kód. Tohle se jmenuje PDF 417. Podobnost s formátem dokumentu PDF je nejspíš čistě náhodná. 417 je, myslím, počet položek v nějaké tabulce, která je uvnitř standardu. A je to něco, čemu se někdy říká stacked 1D code, čili štosovaný jednodimenzionální kód. A je to vlastně několik jednodimenzionálních kódů naskladaných nad sebe. PDF 417 se potká zejména v letecké dopravě. Pokud si ještě vzpomínáte na doby, kdy se letadly, tak si možná pamatujete, jak vypadaly palubní vstupenky. A palubní vstupenky letecké na sobě mají vždycky právě tenhle ten kód. Už mockrát jsem si říkal, že zkusím dekodovat, co v něm je, ale ještě jsem se k tomu nedostal. Takže to je příklad takového 1,5dimenzionálního kódu. Tak. A tím se pomalu dostáváme k dvojrozměrným kódům. Chcete se na něco zeptat? Žádné dotazy? Chcete krátkou pauzu? Nebo už to dojedeme do konce? Já bych to vzal nedával. Dobře, tak jo, tak jedem. Tak. Jako příklad dvojrozměrného kódu jsem si vybral ten, který se dneska potká asi vůbec nejčastěji, což je QR code. A QR kódy se vyskytují v hromadě variant. Můžete potkat takovéhle maličkaté. Můžete potkat takovouhle věc. Můžete potkat taky takovouhle věc. Tohle je, myslím, největší, jaký se dá vyrobit. A dvojrozměrné kódy mají typicky mnohem složitější strukturu než jednorozměrné. Pro začátek najdete tam hned několik druhů synchronizačních značek a detekčních značek a takových věcí. Já jsem si vybral obrázek. Je to obrázek ze vzorového řešení jedné mé úlohy v dávné soutěži po drátě, kde se luštil nějaký QR kód. A obarvil jsem si tam různé zajímavé věci. Tak především v tom obrázku jsou ty tři rohy. Jo, tam najdeme, tam se soustředné čtverečky a takovýmhle kulatým jako řekněme, středově souměrným synchronizačním věcem se obvykle říká býčí oka. A v našem případě tady máme tři velká býčí oka, podle kterých se čtečka synchronizuje, respektive určuje, kde vlastně ten kód v obrázku leží. A současně detekuje jeho natočení, protože čtvrté chybí. Takže to jsou značky pro detekci pozice a orientace. Pak tam jsou malá očíčka. Malá očíčka se vyskytují jenom ve větších kódech a slouží k tomu, aby čtečka odhadla deformaci toho kódu. Jo, takovýhle kód už se většinou snímá kamerou, takže bude většinou sejmutý pod nějakým úhlem, nebude přesně kolmo,
Takže místo toho, aby v obrazu té kamery byl takovýhle pěkný čtverec, tak to bude zdeformované do nějakého lichoběžníku. No možná vlastně obecného čtyřúhelníku, pokud to nebude na ose objektivu. A pomocí těchto malých očíček se spočítá transformace, která narovná ten čtyřúhelník do toho původního čtverce. A když už máme narovnáno, přijdou na řadu fialové části, fialový řádek, fialový sloupeček a všimněte si, že v nich se pravidelně střídá černá a bílá. To je něco, čemu se říká timing pattern, časovací vzorek. A podle něj si čtečka, respektive prostě ten program, který dekoduje kód, spočítá, jak velké je v obrázku jedno účko. Takže tohle to vám vlastně dává nějakou souřadnou síť v účkách, ve které už umíte najít konkrétní čtvereček toho kódu. Jinak samozřejmě kolem toho celého je ještě nějaká klidná zóna, která by měla mít aspoň čtyři účka. A pak tam jsou ještě dvě důležité části, totiž modré a červené. Modré a červené jsou, modré jsou redundantní. Všimněte si, že ta dolní modrá a horní modrá jsou to samé, jenom nějak otočeně a překlopeně. A to je, modrá kódu je něco, čemu se říká verze kódu. A červená specifikuje, červená je dohromady v téhle části a v téhle části, a ta specifikuje formát. Takže tady máte, že modrá je verze a červená je formát. Co to znamená? Takhle, jednak jak v té verzi, tak ve formátu je spousta různé korekční informace. Obecně, jo, zatímco EAN kódy byly postavené tak, abyste nějakou malou chybu byli schopni automaticky detekovat, tak tahle věc už je tak hustá, že potřebujete umět chyby nejen detekovat, ale kdybyste v praxi zjistili, že v podstatě při každém čtení nastala aspoň jedna chyba, tak potřebujete chyby opravovat. Takže ty informace tam jsou uložené nějak redundantně, aby i v případech, kdy se občas překlopí nějaký pixel, jste pořád jednoznačně dekodovali, co v tom kódu je uložené. No a speciálně tyhle řídící části, no konfigurační části, jsou velmi redundantní, protože ty vlastně určují interpretaci celého zbytku kódu. Tak by bylo hodně špatné, kdyby se v tom objevila chyba. A dohromady ty dvě části určují tři parametry kódu. Od verze vlastně říká, jaká je velikost toho kódu, myšleno jako v jednotkách. A ty úplně malé kódy, ty ani tu oblast verzí nemají. Tam jako všimněte si, že jednak tenhle kód už má jenom jedno malé očíčko a ta oblast pro verzi je využitá pro data. A formát udává míru redundance, čili míru odolnosti proti chybám, a pak udává masku, což vysvětlím za chvíli. A z velikosti a míry redundance plyne kapacita. To, kolik užitečné informace se do toho kódu vejde. Na to je asi nejlepší ukázat tabulku. Tohle to je tabulka ve standardu, která říká, když si vyberu nějakou velikost kódu a nějakou úroveň odolnosti, ty jsou čtyři,
málo, středně, hodně, strašně moc, tak mi z toho pak vyjde, kolik bitů informace se do toho kódu vejde. A jo, je to tím víc, čím vyšší verzi jsem si vybral, čili čím větší obrázek to je, a současně tím nižší, čím víc je to zabezpečené proti chybám. Takže když se podíváte na ten úplně nejmenší kód na verzi 1, tak ten, když je zabezpečený málo, tak obsahuje 152 datových bitů, když je zabezpečený hodně, tak vlastně je o něco méně než polovičku. A ty obrovské, že úplně největší je verze 40, tak ta už obsahuje až přes 23 kilobitů, když je zabezpečená málo, a 10 kilobitů, když je zabezpečená hodně. Tak. A teď tedy podrobněji k tomu, co se v tom kódu najde. Tak už jsme popsali ty základní synchronizační obrázky a oblasti, kde je formát kódu, nebo prostě, kde jsou parametry toho kódu. Ale teď, jak do toho jsou uložená data? Tak na to máme další obrázek. Ještě jedna věc. Maskování. Totiž, stejně jako kvůli synchronizaci čtečky, v EEN kódu nesmělo být pět stejných jednotek za sebou, tak v QR kódu by vadilo při dekódování, kdybyste měli hodně velkou jednobarevnou oblast. Ale zatímco EAN kód vysloveně zabraňuje, jako si umíte o něm dokázat, že těch pět jednotek stejné barvy nikdy nevznikne, tak u QR kódu už je to spíše statistická záležitost a případné jednobarevné oblasti se řeší maskování. Jsou definovány nějaké bitové masky, jejich na výběr 8. A jednou z těchto masek se to přexoruje. Moment, nalistuju správnou stránku ve standardu, tohle to jsou masky. A takže ta, která se použila v tom našem kódu, který analyzujeme, tak je také maska číslo 1. A to jsou vodorovné proužky. A všimněte si, že maska nezasahuje do těch oblastí, které jsme zatím popisovali, ta zasahuje jenom do datových oblastí. A při kódování si kodér vyzkouší vyxorovat všemi 8 maskami a vybere tu, z které vyjde nejnáhodněji vypadající obrázek, čili nejméně, jako snaží se jednak vyhnout velkým jednobarevným plochám a také se snaží vyhnout věcem, které by vypadaly jako očíčka. To je ještě důležitější. Aby tam nevznikala falešná očíčka. Tak. A tedy tahle ta maska vlastně říká, každý druhý řádek invertuj. Tak po odmaskování dostaneme tohle. A já jsem do toho přikreslil ty zelené rámečky. Jo, rámečky. Všimněte si, že to ne vždycky jsou obdélníčky, že to můžou být i složitější tvary. Každopádně jsou to skupinky po 8 pixlech. 8 elementárních čtverečcích. A to jsou vlastně jednotlivé symboly. Ty symboly jsou vždycky 8-bitové. Co to znamená, to se teprve uvidí. Ale je celá plocha, která zbyde po vyříznutí těch synchronizačních značek, je nějakým algoritmem rozdělená na osmice. S tím, že algoritmus prostě obtéká ty synchronizační značky. On začne vpravo dole, jo, jde nahoru, tady přešel sem doleva a jde zase dolů, pak jde zase nahoru. Teď tady najednou nám do toho vpadla synchronizační značka, takže jeden obstrůvek má 2 pixely tady, pardon, má 2 pixely tady a pak pokračuje nad tou synchronizační značkou, tam má dalších 6 pixelů, pak je zase 8, 8,
pak je jedna vodorovná, pak zase jdeme dolů a tak dál. Tady si všimněte, že je jedna vysloveně nepravidelná, která má tady 4 pixely, pak nám do toho začala částečně lézt synchronizační značka, takže pak pokračujeme jenom jednou sloupečku. Takže tenhle algoritmus nám rozparceluje tu datovou oblast na osmice. A teď z těch osmic se začnou skládat nějaké, říká se to bitstreamy, proudy bitů. V menších kódech je jenom jeden, ve větších kódech jich je několik proložených. Konkrétně v tomhletom obrázku všechny světle zelené tvoří dohromady jeden bitstream. Všimněte si, že jsou prostě s nějakým pravidelným skokem. A fialové jsou k těm zeleným korekční symboly. Čili nějaké zabezpečení, které nám umožňuje v případě, že je to část poničena, tak to rekonstruovat. Světle modrá, no modrá taková tyrkysová, řekněme, tak to je druhý stream. Všimněte si, že je vždycky těsně za tím prvním streamem. A takhle je to rozdělené do několika streamů, které se pak po dekodování slepí za sebe. Ale kvůli odolnosti proti chybám je výhodnější, aby ty streamy byly také proložené, místo toho, aby to tam bylo naskladané všechno za sebe. Tak. No. Takhle. Jo. A co teda, když se poslepují ty bitstreamy, co v tom je? No, mimochodem, to, že to je rozdělené na byty, na ty osmibitové dlaždičky, to se používá jenom při tom rekonstruování bitstreamu a opravování chyb. Pak se to všechno poslepuje do jedné posloupnosti bitů, čili do jednoho bitstreamu, a pak se dekoduje ten bitstream. A tam už jednotlivé části mají proměnlivé počty bitů. Už to není zarovnané na byte ani nic takového. A bitstream začíná módem. Začíná čtyřmi bity módu. A ten mód zase určuje, jak se dekoduje dál. No třeba mód 0001 plus a za ním nějaká délka. To je číselný mod. Když se koduje číslo, tak se pak používá formát, ve kterém se vždycky 10 bitů dekoduje na 3 číslice desítkové. Do 10 bitů se vyjede číslo od 0 do 1023, takže to je jenom lehoušce redundantní, jenom něco jako 2%, 2,5% kapacity nevyužíváme. A to, kolika bitová je délka, se určuje podle verze kódu. A až ta data skončí, tak je zase další identifikátor módu, podle kterého se zase interpretuje pokračování bitstreamu. 0010 zase plus délka je nějaký alfanumerický mód, ve kterém máme sadu o 45 znacích. Jsou tam velká písmenka, malá písmenka a několik málo speciálních znaků. 3, 6, 9, konkrétně 9 speciálních znaků. A mimochodem dekoduje se 11 bitů na 2 znaky. Pak třeba 0100 je bajtový mod. To se používá taky, pokud chcete třeba do toho vložit opravdu kompletní ASCII. Je tam i nějaký mod třeba na UTF-8. Jsou tam módy, které specifikují, že se má víc kódů poskladat dohromady do jedné zprávy. Tady zase nějaké jako slepování kódu za sebou, takové věci. A pak tam taky je 0101 a to je staré dobré FNC1. Čili do QR kódu se dá taky vnožit celý ten systém GS1 kódů se všemi těmi application IDčky a vlastně spakovat tam totéž, co se pakuje do kódu 128. Ale
To jsem asi ještě nepotkal. Skoro vždycky jsem v QR kódech viděl text. Že dneska tam skoro všichni kódují URL, ale dají se tam kódovat i obecné texty. Ale kdybyste chtěli, dá se použít celý ten zvěřinec application IDček a téhleté GS1-čkové semantiky. No a na závěr jsem chtěl ukázat ještě pár příkladů, které nebudu nijak moc komentovat, jenom řeknu, co to je a kde se to potkává, co to je přibližně zač. Tohle to je Aztec Code. Aztec Code potkáte asi nejčastěji na železnici, na železničních jízdenkách. Tohle to je nějaká anatomie Aztec kódu. Zase to má nějaké vnitřní býčí oko. Kolem něj jsou rohy, které určí orientaci. Zadaná je nějaká zóna, kde je popsaný formát, pak tam jsou nějaké synchronizační proužky a tak dále. Tohle to je věc, která se jmenuje Data Matrix. To je dokonce starší 2D kód, než byl QR kód. Data Matrix poznáme... Jenom 2D, můžu zeptat. Podle čeho se vybírají v tom QR kódu ty xorovací tabulky? Jakože já chápu, podle čeho se určují v tom QR kódu, ale když ten QR kód tvořím, tak podle čeho se vybere... Tak uděláš to, že zkusíš všech 8. A vybereš si, jaké je nejlepší. Standard specifikuje poměrně složité počítání nějakého skóre, které prostě započítávají se trestné body za to, že tam máš souvislé plochy, za to, že tam máš věci, které trochu připomínají očíčka nebo synchronizační proužky. A pak prostě vybereš tu masku, která za kterou je nemí trestných bodů. Jo, dobře, díky. Prosím. Tak a Data Matrix se pozná podle toho, že má dvě strany celé černé a druhé dvě strany jsou zubaté. Jsou tam střída sem černá bílá. Spousta firm používá Data Matrix na interní skladovou evidenci. Například naprosto běžně to najdete na hard discích. Ale co v tom je uložené, nevím. Tahle ta věc je MaxiCode. Na rozdíl od těch ostatních kódů není čtverečkatá. Je z šestiúhelníků a má očíčko kulaté. MaxiCode jsem našel na nějakém systému informací pro turisty, který si taky skenuje mobile. Občas se to v českých zemích v terénu najde. Chříčka, někdo si udělal QR kód na louce. QR, mimochodem, vzhledem k tomu, že QR kódy jsou strašně odolné proti chybám, tak se dají opravdu zobrazovat všemi možnými technologiemi. Osekáním trávy, jako obtisk linoritu na tričko. Na jedné akci, konkrétně kruté smrští přednášek, jsme kreslili QR kód křídou na tabuli a taky fungoval. A ještě jsem chtěl ukázat, tohle je taky jedna spíš prastará věc. Jestli ještě pamatujete kazety z filmy, tak na filmových kazetách je elektricky vodivými a nevodivými oblastmi zakódováno, kolik snímků ten film má a jakou má citlivost, což pak používá mašina, která ty filmy vyvolává. Stejně tak, když se podíváte na okraji toho filmového proužku, tohle je ten normální kinofilmový proužek, tak v okraji u perforace má nějaké proužky, které zase kódují, co to je za typ filmu, jakou má citlivost a kolikáté je to políčko. Tohle to je trošku víc high-tech. Tohle to je pás filmu, který se promítá v kinech. A všechno tohle je v jeho okraji. Tohle je okraj jednoho políčka. A najdete tam, ta pravá část je analogový zvuk, stereo.
zaznamenaný prostě, že podobně jako gramofon zaznamenával šířkou drážky intenzitu zvuku v daném bodě, v daném čase, tak tady se to dělá vlastně jasem, když to prosvítíte. A pak tam jsou dva různé formáty digitálního zvuku. To co je mezi těmi dírkami vodícími, mezi perforací, to je ten Dolby Digital. Co je ta levá věc, nevím. Ta je ještě hustší. Jo, tady se využívá toho, že filmy mají mnohem lepší rozlišení obrazu než papír. Takže si můžete dovolit na film tisknout klidně, no tisknout, že on se osvěcuje laserem, ale můžete, jo, zatímco na papír můžete tisknout rozumně rozlišitelně, řekněme, na 300 bodech na palec, tak filmy zvládají tisícovky bodů na palec. Takže to pak jsou teprve pořádně husté 2D kódy. No a to je všecko. Takže já bych se vás chtěl zeptat, jednak tak gratuluji, že jste vydrželi dokonce, když jsem zapomněl na přestávku, ale ono to stejně bylo na půl kino i s filmem, takže to snad nebylo moc náročné na poslouchání. Každopádně se chci zeptat, jestli máte nějaké dotazy, nebo jestli vás prostě k tomu cokoliv napadlo. Tak, nic. Napadá vás ještě nějaká takováhle věc, kterou vídáte kolem sebe, která obsahuje nějak zakódovaná data, takže jsou strojově čitelná? No, vlastně by mě zajímalo, když jdeš třeba k doktoru, tak většinou, dám příklad, prostě myslím si, že když člověk jde na náběry krve, tak potom na ty lahvičky z krví se lepí nějaký štítek s kódem, tak by mě zajímalo, co ten kód kóduje, jestli je to moje rodné číslo, nebo ještě nějaká další informace a tak. Promiň, nevím. Až to příště... Já už jsem hrozně dlouho na žádném odběru krve nebyl. Takže už se nepamatuju, jak to vypadalo. Ani vlastně nevím, jestli to tam tehdy už bylo. Ale čekal bych, že to nejspíš bude kód 128. Protože ty jsou dneska nejběžnější, pokud nejde o označování zboží. Že jsou jako dost husté a dost flexibilní a přitom ještě dost jednoduché. Ale... Jo, jedna možnost je, že by se o toho kódovalo číslo pojištěnce, čili typicky rodné číslo. Ale nejsem si jistý, jestli ty nálepky nemají připravené předem. Já bych to možná podezíral spíš z toho, že to je prostě jednoznačné IDčko. Že se ten samý kód nalepí na ty ampulky a na žádanku. Aby bylo jasné, že to k sobě patří. Ale doopravdy. To je asi pravda. No. Myslím, že vždycky mají dva identické kódy. Je to přesně tak, jak říkáš. No. Protože asi bych nečekal, že každý doktor má tiskárnu, která je schopna tisknout nálepky. Jasně. Ještě jsem si vzpomněl, v dobách a zemích, kdy Coca-Cola měla vratné plastové lahve, tak na dně lahví byly laserem vypalované čtverečky, které bylo zakódováno, od jakého nápoje ta lahev je a kolikrát už byla použita. To bylo taky docela zajímavé. To bylo, nebo se to stále používá, třeba když pojedu do Německa, tak tam, že plast je vratný? Čekal bych, že se to používá pořád, ale vratnou lahev, odkud už jsem neviděl tak dlouho, že nevím.